Závodnice na místa, připravte se. Pozor! A na podruhé vše v pořádku a bez řečí jede. Nebyla voda, nabíračka to musela zvládnout znovu a skádět. Jestli tam máme košíček, když se nám nedaří vám brát, ale... Na potřetí už to bude všechno zvládnout, tam letíme ve středu. A máme tady dokončeno v čase 41.80.